Tak to jsem ani nečekal, že chce být tolik mladých lidí v dnešní době youtuberem. Jak jsem vydal rozhovor s Frantou, tak mi dost vás psalo na Insta, že mají podobný sen a taky kvůli tomu zažívají těžkosti. Každopádně, kdo to ještě neviděl, tak video s Frantou je v komentech a ostatní mi napište, jaký je váš sen.